Fotbalově zapáleným klukům na Hodonínsku se již rovných 6 let naskýtá neobyčejná šance poměřit své technické kvality v práci s míčem v konkurenci několika desítek nadaných vrstevníků. Zásluhou senátorky Aleny Venhodové, která se v rámci občanského sdružení Aktivní Slovácko snaží vytvářet nové podmínky ke smysluplnému využívání volného času, totiž již v roce 2004 vznikla fotbalová dovednostní soutěž s názvem Svatováclavský pohár. Vždy v den svátku hlavního patrona české země svatého Václava, tak Naděje ve věku od 10 do 12 let zkouší vykopat si svůj první velký fotbalový poklad, lukrativní cestu do kolébky kopané Anglie. Právě týdenní pobyt ve fotbalovém centru nejslavnějšího světového klubu Manchester United je totiž hlavní cenou v technicky nesmírně náročné soutěži. Pokud se i vám tlačí na jazyk otázka, jak se dá získat poukaz na zajímavou cestu nejprve luxusním autobusem z Hodonína do stověžaté Prahy, poté zamířit letadlem na Britské ostrovy do 2,5 milionového Manchesteru se slavným stadionem Old Trafford, kde se válí vyhlášená Premier League, a odsud pak přes nejrůznější zajímavá místa do malé vesničky Denstone, jež ukrývá skvostně vybavený areál starobylé studentské koleje, tak odpověď vám u nás na Slovácku dá snad každý malý klub. Stačí se totiž přihlásit do soutěže, která se skládá ze 6 dovednostních disciplín a v ní i s pomocí paní Štěstěny zúročit svoji tréninkovou píli. 10 nejlepších účastníků pak z rukou paní senátorky Venhodové získá některou ze zajímavých fotbalových cen s logem slavných Reds. No a ten nejlepší a nejšťastnější se může těšit na rudý trikot vítěze a certifikát opravňující k daleké cestě do moderní metropole Manchesteru. Pořádáme tady tu soutěž ve spolupráci s občanským sdružením Aktivní Slovácko už 5. rokem a je to pro kluky zpestření v rámci sezóny, je to určitě motivace pro jejich další práci z toho důvodu, že odměnou je zájezd do Manchester United a kdo by se tam z těch kluků nechtěl podívat. 6. pokračování bitvy o Anglii přitáhlo v roce 2009 5 desítek talentů, včetně několika vítězů předcházejících ročníků, kteří poháru zůstávají vděční a rádi se mezi soutěžící kamarády vrací. No, tak jsem tady po 2 letech a líbila se mi ta soutěž, nevěděl jsem, co dělat, tak jsem se šel podívat. Počin senátorky za volební obvod Hodonínsko v rámci dovednostní soutěže je oceňován nejen zasloužilými fotbalovými činovníky z Jižní Moravy, ale dokonce i v samotné Velké Británii, kde jsou podobné fotbalové školy přístupné pouze dětem z finančně silných rodin. To by měl každý senátor dělat, to by měl každý činovník dělat, aby se zabýval mládeží a sportem a je to prostě propagace tady to a dělá to. Neznám druhého senátora nebo neznám druhého nějakého poslance, který by se tímto zabýval. To je prostě bomba. A pro ty kluky, pokud to tady to uspořádá, jede do Anglie nebo něco, povykládá kamarádům, přitáhne hromadu kluků kolem sebe a musí se to projevit. Velkým příznivcem svatováclavského poháru v Hodoníně je i někdejší dorostenecký přeborník Československa, pozdější kanonýr pražské Dukly a současný mládežnický trenér Dubňanského Baníku František Kordula. I on považuje sepětí s anglickou kopanou za velmi originální lákadlo, přestože sám se během kariéry s ostrovním fotbalem nikdy nesetkal. V době, kdy jsme hráli středoevropský pohár, tak jsme narazili na většinou Jugoslávie, byla tam Rakušani, tam byli snad i Poláci a s anglickou já osobně ne, ale sleduji Premier League v televizi. To vítěz z roku 2008 Tomáš Kokeš, který v poháru triumfoval jako vůbec první brankář, takže si v Denstone vyzkoušel i speciální golmánský kemp, už má na Anglii nezapomenutelné vzpomínky. Tak stadion, tréninky a hlavně ten trenér. Ty jsi byl na fotbale, jaký jsi fotbal viděl a kolik tam bylo diváků? Manchester City versus Celtic Glasgow a bylo tam nějak 30 000 lidí. Adebayor, Tevez, Robinho. Aktuální Tomášovu formu po návratu z Velké Británie také ihned vyzkoušela i Alena Venhodová, přestože se ještě stále zotavovala po náročné operaci kyčle. Uznale přitom prohlásila, že tenhle vytáhlý klučina z Horních Bojanovic nedaleko Hustopečí rozhodně má talent. Vyšlo to dneska krásně, ta účast je trošinku nižší pochopitelně tím, že je prodloužený víkend a návštěva svatého otce taky udělala své, spoustu rodin odjelo, ale ti, co se zúčastnili, tak předvedli velmi kvalitní výkony. 3, 2, 1, start! Dobré. Nejvíce problémů hochům již tradičně dělala střelba do bránky od rohového praporku, slalom na čas či hlavičky do vymezeného prostoru.
Naopak dařilo se jim při pokusech ze značky pokutového kopu nebo při driblinku, ve kterém někteří borci hravě předvedli i 200 doteků s míčem. Je zapotřebí, aby těch soutěží bylo co nejvíc, protože tady ty děcka ví, může se konfrontovat mezi sebou, může porovnávat, ale pokud nemají motivaci, tak jak je tady tato soutěž, tak potom už mezi sebou v těch oddílech to nějak neprodají. 6. sadu letenek ve směru Praha-Manchester a zpět si nakonec zajistil usměvavý hráč mládežnického oddílu RSM Hodonín Martin Vaverka, který v soutěži startoval poprvé a sportovně přiznal, že měl i pořádný kus štěstí. Já jsem ze Šárdíc, je mi 10 let a hraju fotbal 3 roky. Nejdřív jsem hrál v obraně na pravé a potom teďka jsem se přesunul do středu zálohy a nejvíce mi daří v tom středu zálohy. Vynikající jméno dovednostního poháru aktivního Slovácka již proniklo i do dalších částí České republiky a tak je možné, že se v příštích letech bude pořádat i v jiných moravských a českých regionech. Co se týče té soutěže fotbalových dovedností, tak už projednávám na pár místech, kde projevili zájem, že by příští rok do toho možná šli někteří také a že by se nám podařilo udělat takovou vlastně síť té soutěže po republice a že bychom tam mohli děti vysílat víc a to si myslím, že by byl veliký úspěch, protože to by znamenalo, že ta česká fotbalová mládež dostává takovou šanci ve větším prostoru, nejenom v Hodoníně. Tak snad bude nad svatováclavským pohárem jeho hlavní patron bdít i nadále. Vždyť tohle originální klání si za dobu své existence získalo stovky příznivců a dalo moravským talentům šanci ochutnat krásu kopané v té nejluxusnější a nejpřitažlivější verzi.